Je na českou Petrohle cenu nasraný každý obyvatel, který se v půl osmí kouká na noviny. Všichni vyrůstali na Need for Speed Underground, Most Wanted nebo na Fast and Furious. Upřímně, zavřený nuselák ve tři hodiny ráno na pět minut, na jedny sprinty, mě osobně úplně brutálně neuráží. Každý, koho dneska potkám, si bude myslet, že jsem totální vypatlaná hlava, protože mám rád auta. Musím uznat ohromný respekt lidem, který druhý den šli a uklidili to tam. Spousta z policajtů jsou petrolhadi, jsou to autíčkáři jako my. Odteď si na každýho z nás někdo velice rád posvítí. 86 Poků za 128 tisíc. 12 aut bez techničáku. Lidi, kteří bydlí na náměstí, to sere. A lidi volají policajty. Nebudeme se tvářit, že nikdo z nás nejezdí nikde rychle. Jsou prák brikule hrdinové, který staví novodobou českou underground scénu, která za 20 let bude klasika, anebo jsou to idioti, kteří by měli být zatracení a vyhnaný z český petrolhead scény. Tohle video nechci a nechtěl jsem dělat, ale napsalo mi hrozně moc z vás o to, aby, aby jsem tohle video udělal. A tak cítím nějakou pseudopovinnost to video teda udělat. Nechci úplně inklinovat k jednomu z táborů, ať už je to tábor, který říká, jo, prák brikule jsou boží, nebo prák brikule jsou idioti. A existuje důvod, proč nejsem přesvědčený, že prák brikule jsou idioti, teda úplný idioti. Jsem pořád na 75% spíš na stranu, že idioti jsou. A k tomu je spoustu důvodů. Třeba to, že po jejich akcích je na českou petrole cenu nasraný každý obyvatel, který se v půl osmí kouká na noviny. A to rozhodně, rozhodně není dobrý. Důvod, proč tam nejsem úplně je, protože jsme všichni vyrůstali na Need for Speed Underground, Most Wanted, nebo na Fast and Furious. A to nejsou filmy, který, a filmy a hry, které vznikly jen tak. Vznikly z nějakého základu. A ten kluci z Prague Brikule vzali a přetavili do skutečného světa. Což by asi bylo OK, kdyby způsob, jakým to dostávají do skutečného světa, byl trošku promyšlenější. Bavíme se a bavili jsme se o tom, jak v Osace závodili Japonci na Kanjolupu. A to byly brutální underground závody. Závodilo se ve tři hodiny ráno, kde na Kanjolupu nikdo nebyl. A bylo to jako fakt brutální. Jezdilo se na život a na smrt. Byly to neuvěřitelně vytuněný civiky. A my k tomu zpětně vzhlížíme. A to je to, kde jsem našel, co se mi vlastně na prák brikulích líbí a co mě na prák brikulích sere. Myslím si, že ve chvíli, kdy se rozhodnu dělat nějaký takovýhle underground, tak by se měl mít nějaký pravidla, jak k tomu budu přistupovat. Jedno, nebo ty pravidla by mohly být, že nebudu něčit cizí věci, úmyslně něčit cizí věci, a nebudu obtěžovat lidi. Protože když tyhle dvě pravidla splníš, tak na tebe nebudou všichni nasraný. A asi je taky rozdíl té motivace, proč to člověk dělá. Já si nemůžu pomoct, ale mě pořád připadá, že to všichni dělají pro jejich neutuchající slávu. Když se v Japonsku v 80. závodilo, tak se závodilo, protože se závodilo. Nikdo si nedělal videa a nedával si je na Instagram. Já si tu dobu nebyl Instagram, ale asi chápete tu myšlenku. Když se teď něco děje dneska, tak si to všichni natočí, dají si to na svoje příběhy, aby od všech ostatních dostali lajky, jak jsou hustý. A to je to, to je asi ta niance, která dělá ten hlavní rozdíl. Motivace, proč tohle dělat. A upřímně zavřený nuselák ve tři hodiny ráno na pět minut, na jedny sprinty, mě osobně úplně brutálně neuráží. Je to doba, kdy tam jako jedou tři taxíky, nikoho to moc neomezilo, nikoho to moc neohrozilo a když jo, tak jenom účastníky toho nelegálního závodu, což je asi jako podstata nelegálních závodů. Nebudeme se tvářit, že nikdo z nás nejezdí nikde rychle. Nebudeme se tvářit, že nikdo nikdy nejel na dálnici 250 km za hodinu. Rozdíl Většina lidí, kteří tohle dělají, si to nenatáčí a nechlubí se tím. Což je ten rozdíl, protože když jedeš 250 km za hodinu a natočíš to a spojíš to s těma akcema, které tam byly, tak budeš za kokota před všema lidma, který si v půl osmí pustí noviny. Když, když prostě pojedeš 250, protože z jakýkoliv důvodu chceš jít 250, jasně je to nebezpečný, neměl bys to dělat, ale neovlivňuje to českou petrolhead scénu. To je stejný i s okreskama. Na okreskách taky všichni jezdíme rychle. Dobře, ne všichni, ale občas někdo jede o trochu rychleji. Ale někdo si na tom nestaví imič, kterou by chtěl nějakým způsobem. Já nevím, jestli provokovat. S čím problémem je driftování na náměstí na kostkách? Z několika důvodů. Jednak, lidi, který bydlí na náměstí, to sere. Nasraný lidi, holaj policajty. Takže už tam je další element, který nějakým způsobem ovlivňuje českou petrolé scénu. A druhak, když tam ráno zbydou velký černý pruhy od pneumatik, tak to nasere i všechny, který tam nebydlí a který tam v noci nebyli. A dají se o tom skvěle točit reportáže. Takže za mě jako, jestli si chci zadriftovat, no tak si sakra pronajmu nějaký pitomý letiště za litr na den a můžu tam vyblbnout. A dostanu se k tomu, že vlastně neotravuju všechny ostatní. A to je ten největší problém, který s tím mám. Je, že to je nějaká rebelie proti systému, kterou z nějakého demokratického důvodu respektuju. Ale nerespektuju, že to vlastně šikanuje a nebo bude šikanovat všechny ostatní petrolhedy. Protože od teď si na každýho z nás někdo velice rád posvítí. Ve Frýdku místku byl teď v sobotu sraz. 86 pokus za 128 tisíc. 12 aut bez techničáku. A troufnu si říct, že by se to úplně nestalo bez toho, aniž by předcházely události, o kterých se teď bavíme. A jestliže jsme se bavili o dvou pravidlech, a třetí, třetí by mohl být to, že tvoje akce nebo jednání by asi nemuselo vyžadovat přítomnost policie. Spousta z policajtů jsou petrolhadi, jsou to autíčkáři jako my. A nikoho nebaví, když seš na služebně a musíš vjet na nějaký tuning kde na tebe budou řvát, jaký seš posraný idiot, protože jim dáváš pokuty, protože tam driftujou. A ne tam driftujou na na parkovišti u nákupáků v 8 večer, kdy nákupák ještě otevřený a chodí tam rodiče s malýma dětma. Tohle uh, naráží na projekt 220, 2220, který v Plzně je, na kterým jsem se ocit a ze kterého mi je malinko stydno, protože to šlo dotáhnout do krásného stavu, kdy to prostě nebude dělat takový problém a nebude to vyžadovat tolik policajtů. Co jsem pochopil, tak tam dorazilo ještě několik policajních lídek, dorazili tam borci s dodávkou, vylezli a nechali na sebe celou noc řvát, že jsou hrozní idioti, že dávají pokuty lidem, který jenom na parkovišti driftují a dělají bordel. Musím uznat ohromný respekt lidem, kteří druhý den šli a uklidili to tam. Jako klobouk dolů, Neuvěřitelný respekt. Ale je to zase něco, o čem se jako dva měsíce pak píše, a všichni autičkáři vypadáme jako totální idioti. A nemám nic proti srazům, nemám nic proti driftování, nemám nic proti závodění, jenom si myslím, že by bylo dobré to dělat tak, aniž by to vedlo k tomu, že všechny další petrolhedy budou policajti šikanovat, protože mají od nadřízených informaci, že šikanovat musí, protože nadřízených se ptají novináři, proč s tím nic neděláte. A je to, je to prostě relativně malá skupina mezi velkou skupinou petrolheadů, která nějakým způsobem dělá problémy. A mně se na audičkarství líbilo, že s to mohl dělat jako 20-letý kluk, který si postavil Civica. Který si postavil Civica tak, jak ho bavil. A doteď nebyl úplně šikanovaný. ano, můžeme se bavit o tom, že by si tam neměl dávat díly, které nejsou homologované, ale přece jenom od lidí, kteří driftují na náměstí a dělají závody a chlubí se jak 300 km za hodinu, tak od nich mi nepřijde úplně fér říct, no ale tak to, že ti se berou techničák je kvůli tomu, že jsi blbej a nemáš to homologovaný. No, kdyby to byly nějaký slušňáčci, tak tenhle argument asi jako dává smysl. A jo, asi by všechno mělo být homologovaný, ale to by ten tuning neexistoval. A tady asi jako není úplně potřeba debata, bez toho by ten tuning prostě neexistoval. Toť asi nějaký názor na práh Brekule. Líbí se mi, nebo mě aspoň trošku baví ten underground. Co mě fakt nebaví, je způsob, jakým to je Pojatý. Nebaví mě, že je výsledkem ničení jako cizí věci, nebaví mě, že to znamená, že budou srát lidi celou noc někde na náměstí, že pak bude milion reportáží a že každý, koho dneska potkám, si bude myslet, že jsem totální vypatlaná hlava, protože mám rád auta. To mě na tom úplně nebaví. Nebaví mě na tom, že u toho musí být policajti a že policajti musí dělat ohromné akce třeba jako dělali na plánovaný sraz 9. 3., který měl být v Plzni, proto aby až to příště udělají, se jich nemuseli ptát novináři, jak to, že se s tím nic neudělali. Mrzí mě to, protože to vrhá špatný světlo na všechny z nás a myslím si, že to jde dělat tak, aby to dávalo smysl, jde to dělat tak, aby se zbytek petrole scény nemusel za prák Brickle stydět, ale očividně to tak není. A jenom třešničkou na dortu je, že, a to nevím, víte, kluci z Prák Brikule se oficiálně nazývají závodníkama. Nejsou to tuneři, jsou to závodníci. Což u mě inklinuje k tomu, že by měli dělat alespoň nějaký underground závody, ale driftovat na náměstí ve čtyři ráno závody nejsou. A hrozně by mě zajímalo, co na to říkáte vy, pokud jste závodník. Ve smyslu, pokud někde závodíte, pokud jezdíte vrchy, rally, rally, cross, vytrvalostní závody, závody na okruhu, cokoliv. Pokud jste závodník, co říkáte na to, že jste teď ve stejné skupině, jako jsou kluci z Prague Brikule. Napište do komentáře, co si na tohle myslíte vy. Napište do komentáře, v čem se pletu a v čem mám pravdu. Upřímně, nejsem pevně zaražený v tom názoru, nejsem si jistý, že je stoprozeně správný, ale v tuhle chvíli prostě takový je. A protože jste se ptali, tak ho tady máte. A nezapomeň, klikni na odběr.